Stát z nebezpečí. Ne s Brandem, který nemá flash a kolem přichází od Warryho. No, protože přichází Hekka nebo typy, ale Warry se nechal hrozně odchytit. A Warry je mrtvý. Xerus se snaží najít Cvokena, ale Cvoken flashuje pryč. Dreamery stále žije. Jste taky Cejlík. Ti se pouští do Xeruta a ten půjde k zemi, protože Adams tam pomáhá. A tady je Dreamery o Alistar. O můj bože, ten kluk zahrál jako bůh. Teďkon Dreamery neskutečným MVP player. Všimněte si, jak Inside Games všichni blikají s červenými životy.